Čau, je tu další Aty Show, ale dneska nebude zas až tak moc veselá. Naopak si myslím, že bude celkem smutná a dokonce věřím, že spousta lidí po tomhletom videu bude naštvaných, stejně jako jsem byl naštvaný já. Původně dneska měla být další epizoda USA 68, ale bohužel včera večer jsem se dozvěděl o jedné smutné události, ke který prostě mám hroznou potřebu se vyjádřit. V pátek začal po sociálních sítích kolovat velmi znepokojící záznam Facebook livestreamu dvou holek, které jedou autem po Mostecku. No a samotná jízda nevypadá zrovna nejbezpečnějc a nejohleduplnějc. Pravděpodobně jste tohleto video viděli, protože bylo masivně sdílený. Přijdi do mostu, máš jak kvině! Jo, prostě dvě strašně pubertálně nahypované holky jedou v autě a streamujou to k sobě na Facebook. Podle mě na tomhletom není zase až nic tak moc strašného, nebo možná spíš takhle. Není to nebezpečný do momentu, dokud to streamuje spolujezdkyně a svým streamováním nebo natáčením úplně nerozptyluje řidičku. Což, jak jste asi mohli vidět, řidička se do tohletoho streamu zapojuje velmi často. A ano, streamuje spolujezdkyně a ne... Nemají volant na pravý straně auta. Po tom, co jsem si přečetl některý komentáře pod záznamama, některý lidi totiž možná teďkon objeví Ameriku, ale v momentě, kdy se natáčíte přes přední kameru na telefonu, tak ten obraz máte zrcadlený. Jo? Jasný? Chápeme? To jsem rád. Holky si zpívají, kravěj, odpovídají na otázky divákům na streamu, komentují cestu. Neustále nám připomínají, že nemají vlastní kluky. Žádnýho kluka nemáme, žádnýho kluka bohužel, nemáme žádnýho chlapa, hoši, jdete. A tak se snaží třeba nabalovat náhodnýho řidiče kolem. Čau, už máme nápadníka, superbu, ale... Dobře, to se asi běžně děje. Nebo třeba řidičce začala volat babička. Ona jí volá babička. Já asi nejsem odborník, ale řekl bych, že tohle to dělat za volantem je celkem dost nebezpečný. Kordy se tyhle ty holky jako totální pipiny pořád chlubějí tím, že jedu jako totální prasata, jak porušují zákony a tváří se, že jsou díky tomu strašný frajerky. Jo holky, jste frajerky. Tohle nemůže dopadnout dobře. Nevím, možná, že to teďkon bude trošku černý, ale líbí se mi, jak mají pořád narážky na to, že je někdo nabourá. Nebo jak je tady na tom místě strašně mrtvo. Vlastně to vůbec než je, tady je mrtvo. No, je to trošku ironie, vzhledem k tomu, kdyby věděli, co se stane za pár vteřin. Hejte, kolik jedeš? No a pak se už děl scénář, který asi tušíte. Holky. Telefon! Holky! Přiběhli lidi na pomoc, kteří zavolali záchranku. Pojďte pomoc! Jo, dýchaj, ta druhá. Je tady zakrýná u volantu. Nejde to, ležte, prosím, nehýbejte se. No a během chviličky přiletěl vrtulník a přijela i sanitka a ty obě holky převezly do nemocnice. Řidička vozu bohužel nepřežila. A spolujezdkyně, která streamovala, dle slov jejího otce, sice skončila se zraněními, ale měla by být v pořádku. Jako upřímně, ačkoliv se nejedná o žádný krvavý scény, strašně mě zamrazilo, když jsem tohleto video viděl. A uvědomuji si, jak ten život se během pár vteřin, úplně nečekaně, může strašně změnit. Ačkoliv si stojím za názorem, že holky šly tomu neštěstí neskutečně naproti, jako to denně prostě dělá neskutečně obrovské množství lidí, je to tragédie. Každý zhaslej život je tragédie. A nechci tady rozhodně teď říkat věci, jako že ty holky prostě měly smůlu. Spíš všichni ostatní, kteří se podobně chovají za volantem, mají štěstí, že se jim něco podobného ještě nestalo. Mám strašnou potřebu zkázat něco svým divákům, a nejenom jim. Ten, kdo mě zná, ví, že řidičák už mám celkem dlouhou dobu, konkrétně od roku 2011. Přesto jsem od té doby řídil naprosto minimálně, což podle mě není úplně dobře. Protože hej, umím řídit, umím ovládat vozidlo, znám dopravní předpisy,
nebo alespoň kdysi jsem znal všechny dopravní předpisy, ale problém je v tom, že jsem totálně nevyježděnej. Což znamená, že sice ano, v případě nouze dokážu řídit auto, dokážu se přemístit z bodu A do bodu B, ale na tu jízdu v současné době nemám koule, protože je to strašná zodpovědnost a vím, že moje jízda taky nebude bezchybná a nebude patřit mezi ty nejbezpečnější. Takže jak vidíte, ze samotného řízení mám neskutečný respekt. A to je podle mě věc, kterou by řidič nikdy neměl ztratit. A já vím, že teďko možná budu znít jako instruktor z autoškoly, ale člověk by neměl zapomínat, že auto není jenom věc, kterou by mohl fréři před holkama. Hej kočko, kuky, jaký mám fáro. Já si fakt nepotřebuju něčím podobným zvedat ego. Není to jenom zařízení, který nás převeze z bodu A do bodu B, s tím, že se projede třeba přes Cčko, ale hlavně je to taky zbraň. A když týhletý zbrani nebudeme mít respekt, tak nemusíme zabít jenom sebe nebo spolucestující, ale taky někoho úplně nevinného, kdo nám skončí pod kolama. A vždycky, když vidím podobný videa, naskočí mi v hlavě věta, kterou jsem kdysi slyšel od jednoho zkušeného řidiče. Nejnebezpečnější na ulicích nejsou naprostý začátečníci. Lidi, kteří právě vyšli autoškolu, protože jsou opatrní a mají respekt tomu řízení. Nejnebezpečnější je ta fáze potom, do které se některý lidi dostanou, některý ne. Jsou to ty lidi, kteří nějak hrozně rychle nabidou dojmu, že umějí řídit, že naprosto všechno zvládnou a že můžou začít po ulicích jezdit jako prasata. Ve videu samozřejmě není úplně zřejmý, co se stalo. Mohl se stát prostě nějaký šílený fuck up, jo, to uznávám. Dle slov policie je to zatím ve stádiu šetření. Ale mně osobně podle videa se mi zdá zcela evidentní, že řidička nezvládla řízení ve vysoké rychlosti, no a tak se dočkali jenom tohohle toho zvuku. Oh, vždycky mi naskočí úplně husina. Oh. No a pak je tady ještě druhá věc, která mě na celém tomhletom videu totálně vytáčela. Hele, tady když asi takhle, aaa, ty červená! To mi zákazy, vole, nevřeším zákazy. Hej, pijeď! Jezdíme tady. Jak ty holky totálně nerespektujou dopravní předpisy, záměrně je porušujou a ještě se u toho tváří, jaký jsou obrovský frajerky. Já to tak strašně nenávidím. Nenávidím lidi, kteří považují dopravní předpisy jenom za nějakou buzeraci. Jenom za něco, za co můžou být trestaný. Jako něco, co jim svobodně brání v tom jezdit si po světě tak, jak chtějí. Já si tady nechci hrát na svatouška, já jsem porušoval maximální rychlost, dělá to strašně moc lidí, ale netvářím se alespoň, že je to OK. Já si uvědomuji, že v ten moment se chováme jako totální idioti, ohrožujeme jak sebe, tak i ostatní a rozhodně to není věc, kterou bych se chtěl někde chlubit. To spíš naopak, za tyhle ty věci se dost stydím. Ty dopravní předpisy, jako je třeba omezení rychlosti, zákazy předjíždění a podobně, jsou psaný z nějakého určitého důvodu. A dám ruku do ohně za to, že je to především kvůli bezpečnosti. Já je fakt nebezpečný, když tohle to někdo nerespektuje, žene se po silnicích jako totální idiot a lepí se mi neustále celou dobu na p***l. Bože, jak já to úplně strašně nenávidím, když se mi nějaký č***ci lepí na p***l. A to teďko myslím jak obrazně s autem. Tak i doslova. Chlapi, prosím vás, nelepte se mi na p***l. Díky. Tak jo, na závěr už vám chci říct jenom jednu věc. Lidi, prosím vás, než nasednete do auta, já vím, že to je náročný, vím, že to bude bolet, ale zkuste aktivovat tohle sto. Respektujte nějaký pravidla, které jsou tady stanovený, protože hej, tohle to je vážná věc. A přestaňte se chovat jako největší egoisti, kteří si myslejí, že když mají nějaký silný auto nebo svoje první vytuněný auto, že jsou tady nejlepší, protože pak vás nikdo nebude mít rád. Protože budete mrtví. Mně je naprosto jasný, že tohle z toho video absolutně nic nezmění. Jenom jsem měl takovou vnitřní potřebu vám tyhle ty věci vzkázat. Budu strašně moc rád, když tohleto video, tohleto poselství budete sdílet dál. Pokud se vám dnešní díl líbil a vidíte v tom smysl, hoďte palec nahoru. Dolů do komentářů mi prosím vás napište, co si myslíte o tomhletom tématu. Mějte se, smějte se, používejte tohle a zůstávejte živí. Čau. Spala jsem se všema, se kterými zbývala a proč bych to je?